V roce 2018 jsme přepsali historii rapu. Tohle je naše životní šance a náš životní moment. Teď je rok 2020 a já potřebuju každýho z vás, aby jsme se do ní vepsali už navždy. 27. června Marpo a Trouble Gang, Synovo Stadium Praha. Tak doraž na show, kterou nikdy jinde neuvidíš. Lístky koupíš předprodej na ticketportál a ticketmaster.cz.